Tak, přátelé, já vás zdravím při sledování dalšího mýho videa a tohle video bude pokračování ke kameře od Navitelu R99. Je to jejich novinka. Pokud jste neviděli moje představovací video o této kameře, tak ho vám nechám tady v kartičce odkaz. Doporučuji se na to podívat a tohleto video na to plynule navazuje. Zakoupil jsem si od firmy Navitel jejich zadní kameru pro záznam obrazu i co se děje za vámi a v tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak se to montuje, co to je vlastně za kameru, jak pracuje a další informace, které by vás určitě mohly zajímat. Takže ta zadní parkovací kamerka přijde v takový hezký, sympatický papírový krabici. Ta kamera není kompatibilní pouze s modelem R99, ale kompatibilní i s několika dalšími záznamovými kamery od firmy Navitel. Na boční straně se potom dozvíme, že se jedná o Full HD videokameru, že má 2 megapixelový snímač a že je připojitelná přes mikro jack 2,5 mm. Na další straně potom, že se přilepuje 3M páskou, že kamera je otočná ve 360 stupních a dílka propojovacího kabelu je 6,5 metru. Pak tady jsou nějaké parametry, jako je zorný úhel 136 stupňů, to je za mě dostačující. Napájení 5V DC a pak samotné rozlišení Full HD. Takže obsah balení. Kamerka, tu si ukážeme, tu mám namontovanou, potom je propojovací kabel, dále potom najdete v balení manuál a náhradní adhezivní nálepku 3M-kovou na okno, kdyby se vám to na poprvé nepovedlo. Takže zase se mi opět líbí, že když otevřu návod na první stranu, tak je v češtině. Ta instalace té kamery jsou celkem dvě možnosti. Buď ta instalace té kamery se připojí tak, že bude neustále nahrávat i obraz, co se děje za vámi, anebo se z ní dá udělat pouze parkovací kamera, která při zařazení zpátečky v podstatě se zapne a ukáže vám naváděcí pruhy. To si myslím, že vzhledem k velikosti toho displeje je relativně zbytečný. Navíc vy tu kameru podle zákona musíte mít umístěnou tak, aby nepřekážela ve výhledu vozidla řidiči. Takže tohle je jeden z možných montáží. Ideálně by to bylo dobrý tady na ten černý plast, tak aby ta kamera vůbec nebyla vidět, aby tady koukala jenom ta její čočka. To do budoucna ještě možná přehodím. Jo? Tady mi to lehce vadí a když vychytám nějakým způsobem, aby se to tady vešlo, tak ji schovám úplně sem, že nebude vůbec vidět. Každopádně znova připomínám, používání parkovacích kamer je podle zákona zakázaný. Ani není tak zakázaný nahrávání té kamery, jako je zakázaná montáž. Cokoliv, co je na předním vozidle a brání ve výhledu, je bráný jako přestupek. To znamená, pokud narazíte na oficíra, který si bude chtít nějakým způsobem honit ego, na druhou stranu je to jeho práce, tak vám za tohle to může uložit samozřejmě pokutu, anebo vám to může nařídit sundat. To je výhoda, protože ta kamera v podstatě se tady odpojí pouze dva konektory a na tom bajonetu se ta kamera dá sundat, takže pokud jedete krátký trasy, tak si ji můžete sundavat. Nebo pokud jedete třeba do Německa nebo do Rakouska, kde tyhle ty kamery jsou úplně zakázané, tak je bez problému můžete sundat. Jo, takže montáž přední kamery je na vlastní riziko a pokud narazíte na oficíra, který si bude chtít tahat tepláky, tak vám za to může uložit slušnou pokutu. Z praxe se to úplně moc neděje, ale může se to stát, může se to stát, je potřeba to zmínit. Takže my se spolu podíváme na tu kamerku zezadu, jak vypadá a ukážeme si její montáž, jak jsem to provedl já. A není to úplně stoprocentně asi návod na to, jak byste si to měli dělat vy, protože každý auto je trošičku jiný, ale ukážu vám, jak jsem to vedl já. Takže jdeme na to. Takže já doufám, že mě i uslyšíte, protože tady neustále jezdí vozidla, ale věřím tomu, že mě uslyšíte dobře. Takže já jsem si tu kameru přilepil na zadní okno, na zadní pátý dveře, a tak, aby to bylo co nejblíž tomu oknu. A potom jsem vedl, měl jsem teda jakoby výhodu, že jsem tady měl hnedka v těch dveřích prachovku, ale vy možná budete mít méně štěstí. A pak jsem to v podstatě vedl vnitřkem dveří, tady jsem se potřeboval dostat do této prachovky, protáhl jsem to prachovkou a potom jsem se dostal vlastně tady po tu střechu a vedl jsem to tady takhle podél střechy
tady pod těma plastama a potom tamhle kolem oken, kolem gumového těsnění, kolem stropnice, až tamhle do té kamery, jo, takže docela peklo. Tady potom je tenhle ten kabel, ten je jasně definovaný, tady je spojka a na druhém konci je v podstatě nekonečně dlouhý 6,5 metru dlouhý kabel a opatřený jackovým konektorem. Tady je potom ten signál, který se připojí v žárovce zpátečky a ve chvíli, kdy zařadíte zpátečku, tak se vám na té kameře ukážou parkovací pruhy. Já to zapojený nemám, protože parkovací kameru mám vyřešenou trošičku jinak. Tohle to mám čistě jenom jako záznam, neustálej záznam zadní. Takže takhle jsem si to vyřešil já. Tady jsem si dal takovouhle práci, aby mi to hezky sedlo do té prachovky. A ta kamera je sklopná, dá se natáčet o 360 stupňů úplně ve všech směrech. V montáži budete potřebovat kleště, bindry na to, abyste si občas ten kabel někde přidělali. Samozřejmě vrtačku s vrtákama a strumečkovým vrtákem pro případ, že byste narazili na místa, kde je potřeba zvětší díra. Říkám, já měl štěstí, že mám tady prachovku, ale vy třeba takový štěstí mi nebudete, takže to budete muset vést jinudy. Takže z toho důvodu je potřeba potom ten stromečkový vrták. Tady ta díra v té prachovce potom byla vyvrtaná šestkou a nechtěl jsem zbytečně, aby tam byla velká díra, než by měla být. Takže jsem to vyvrtal šestkou a pak jsem to tam protáhl. Jo. Ta kamera je napájena mini USB konektorem, starým prehistorickým a nevyžaduje jiný napájení než z té hlavní kamery. Jo. Pak ještě důležitá informace, že ta kamera se dá takhle krásně odepnout. Jo, on ten protikus je nalepovací a ta kamera na něj potom dosedá. Jo, tady z této zadní strany je potom logo Navitelu a ta kamera se dá celá otáčet nahoru dolů, takže nebudete nijak limitovaný umístěním. A pak si ji takhle krásně můžete dát zase zpátky do toho držáku. Ale ty 3M pásky drží pořádně, jsou robustní, pokud je odmastíte, jo? Pokud to neodmastíte, tak vám to samozřejmě spadne. Takže jo, teď se spolu mrkneme, jak vypadá ten zadní obraz po zapnutí klíčku té kamery. Jdeme na to. Sám jsem na ten obraz zvědavý, protože jak vidíte, tak používám tmavou černou folii na okna, tak aby nebylo dovnitř vidět, ta kamera tam v podstatě není vůbec vidět. Takže jsem zvědavý, jak si s tím ta kamera popere. Já doufám, že nebudu mít neustále noční záběr. Uvidíme. Já si myslím, že by to mohlo fungovat i s touhletou černou folií. Takže mrkneme se na to, co dělá ta kamera po zapnutí. Snímeme rádio. A tak. Takže po 10 sekundách se zapne a jak vidíte, tak v podstatě ten obraz v obraze vypadá takhle. No, ukazuje se vlastně na větším displeji, nebo na větší části displeje předek a na malinký části jakoby zadek. Mně se teda jako párkrát podařilo nějakým způsobem přepnout ten obraz nějakým trojklikem nebo něčím takovým, že se mi to dokázalo jakoby přehodit, ale už si nepamatuju, jak se mi to povedlo. A vím, že jsem si dokázal zvětšit tenhle ten celý náhled na zadní kameru, jo. Ale možná to byla jenom nějaká náhoda. Je to teda škoda, že se to nedá takhle jako nějak jednoduše přepínat. Ale mně se to nějakým způsobem přeplo. Ta kamera je výborná, ale některé ty ovládací prvky by mohly být malinko jinak vyřešeny. Ha, teď se mi to povedlo přehodit. Tady mám vlastně teď aktuálně ve velkým zadní obraz a v malinkým přední obraz. Ale jak jsem to dokázal? Nikdo neví. A dokonce se mi to i povedlo, že se mi ten zadní obraz zvětšil a zmizel mi přední. Ale těžko říct. Je to škoda. V návodu o tom napsáno nic není, samozřejmě. Takže pokus omyl. No nevadí. Každopádně já vám pak sem hodím nějaký záběry, jak to vypadá, když to vozidlo natáčí vlastně přední i zadní kameru.
Jo, to by vás eventuálně určitě mohlo zajímat. Na druhou stranu na to, že mám vzadu černý folie, tak ten obraz je relativně hodně čistý a není vůbec poznat, že to natáčí skrz nějaký 95% folie. Takže podíváme se do té kamery, jak se zobrazují ty jednotlivé nahrané sekvence. Jak je vidět, tak některé záběry mají u sebe R-ko a jsou vlastně minutově a hodinově úplně stejný, a to z toho důvodu, že jeden záznam je z přední kamery a druhý záznam je ze zadní kamery. To R-ko v tomto případě značí jako rear, jako zadní kamera. Já tady mám vlastně uložený dva záběry, které jsou úplně totožný s tím, že jeden je natočený vlastně přední kamerou a druhý je zadní kamerou. Takže my si oba dva tyhle ty záběry pustíme a vy si můžete podívat, jak ta kamera natáčí v podstatě přes 95% zatmavený folie, abyste měli představu. No a takhle potom vypadá ta zadní kamera, když se podíváte za sebe. Je to skoro nenápadný, není to vůbec vidět a rozhodně to ani nebrání potom ve výhledu v zrcátku. Takže jo, tohle to byla taková ukázka zadní záznamové kamery od společnosti Navitel, kterou si můžete přikoupit jako příslušenství. Pokud byste měli jakýkoliv doplňující dotazy a nebo byste dokázali přijít na to, jak se přepíná ten obraz v té kameře, tak mi určitě dejte vědět. Mějte se hezky a zase příště u podobných videích se budu těšit. Ahoj!